Přeji všem krásný dobrý večer, dámy a pánové. Je mi nesmírnou čest vás přivítat. Jo, ježiš, brýle. Nosil své brýle. Jaká brýle? Better. Much better. No a pánové, já si potřebuji správně nakloniti. Paráda. Paráda, paráda. Takže, dámy a pánové, chtěl jsem to zajet tak nějak, jakože, aby to nějak vypadalo. Udělal jsem pár inter, abychom tak nějak dokázali pochopit, o co se tady vlastně jedná. Dneska, jak budete vidět, chci hrát Warhammer 40k Rogue Trader. Rogue Trader už je tady s námi tak nějaký pátek. Je to hra, která se jako povedla, jako ne, že nepovedla se. A samozřejmě je tady s námi i Warhammer Dark Tide, ale to je zase multiplayerovka, ale kdo ví, třeba si někdy spolu zahrajeme, kdo by třeba někdo měl zájem, jako nemám problém s kým zahrát Warhammer Dark Tide. Každopádně já nechci to nějak moc extra to ojebávat, ale můžu si všimnout něčeho nového, co jsem přidal. Přidal jsem sem, jak víte, webkameru, trošičku do jiného stylu, ale nevypadá to tak strašně, teda, že to oblečení, ale to je jiný příběh, jo, jasný. A jak budete vidět, tady v tomhletom, to je točení, ale z tady ty strany můžete všimnout vedle mě hnedka další okýnka, kde vy vlastně, kdyby vy followoval nebo dával donaty, jako se by vyskakovalo. No, vidíme, jak to vydrží, nějak víte co, ne. Každopádně, já se asi odmlčím a nechám další outro, které se tak nějak udělá, které vám tak nějak ukáže, tak nějak samo o čem vlastně ten Warhammer 40 je, jestli to občas, jestli ta část nebude moc extra vidět, kvůli tomuhle kouři, tady to můžete vidět, tak nebudu moc vidět, tak se omlouvám. Když tak si napište na internetu ten text, ono vám to najde. A já se odmlčím a jdeme do dalšího outra. Nebo intra, jdeme do dalšího intra. Tak, hra by měla vidět. Jak to by... trošičku, protože jsem to nějak tady musel trochu jako natáhnout na to přesně okýnko, co právě vidíš, aby to nějak vypadalo, jak to vypadá, je to na píču, já vím, neudělal s tím nic, hod, taky okýnko je, já je nedělal, chtěl jsem, aby to vypadalo tak jako v pohodě, ale je to takový, jaký je. Jen to tam pryč, ať se furt neukazuje.
Je to takový, jaký je. Já bych si tady mohl zapnout chat. Tady krásně vidím. Jinak, ahoj Ani, zdravím tě. Ano, jak říkáš, no je taky roztažený a hlavně je takový, že... Yeah. Je to takový, jaký je. Co ti budu povídat, takový, jaký je. Já nebudu dále natahovat a vejdeme do hry. Samozřejmě budu používat svůj jelikož to je strašně velká obrazovka, tak asi jako využiju svůj Xboxový ovladač, než jako zrovna vykoukal na to. No thank you. Zas tak si nechci jako zrujnovat oči. Dobrá, tak jdeme to. Tak. Pardon. Jo, co bych ještě mohl dodat. Tak. Tak mi patří, že tady mám nějaký DLTčka. Ten jste nějaký koupil. Tak akorát mám. A samozřejmě tady můžu dát i módy, ale hej. Já radši pojedu na starou klasiku. Normální prostě Warhammer. Každopádně tady ta hra je RPG prvek, je to strategická hra, ale je představ si takový Baldur's Gate jenom ve vesmíru. A možná méně, no méně, a tam je rozhodnutí 3 prdele, ale asi to nebude tak otevřený jako Baldur's Gate 3, která jako, co si chceme povídat, Baldur's Gate 3, to je ta obrovská věc, co jako nechcete. Main story. Difficulty. Nechám normal, na tyhle ty 3 se jako úplně to jako ne, ani náhodou. To jako po mně jako úplně nechtějte, prosím. To jako asi fakt po mě úplně nechtějte. Já si jako celé troufám to normál, na ten daring, hard, unfair, ani hovno. A to po mě fakt nechtějte. Zase tak inteligentní člověk, tak strategii nejsem. Custom. Next. Máte si možnost, wow. Máte si možnost udělat svůj custom? Jakož to mám tuhle, jako, až by možná využiju tuhle, to není tak úplně jednoduchý se nahodit postavu, protože to je celá komplikovaná věc. Takže se asi nechám portréty. Tady je hodně portrétů, které potom mám v sobě vytvořit postavu, je to celku zajímavá věc, neříkám nic. Celku je to zajímavá věc. Ty portréty jsou jako luxusní, ne že ne, jsou jako luxusní udělaný. Je jako fakt úžasný, že si fakt můžete dělat kustomizaci. Ale musí si bohužel dělat takovouhle věc, že to vlastně jako fakt musí si koupit stát obrázek, který má takovýhle a je to guláš. Je to složitější, dá se to udělat, zabere to čas, ale dá se to udělat, ale já to úplně nechci, protože jako, hej, zabereme to čas, který tak jako já úplně jako nemám. Docela jako nemám, to si budem dát udělat, docela jako nemám. Je to na hovno, ale nemám a to jako úplně, Takže nope. Dneska to asi rozjedu s víceméně předělaným portrétama. Takže... Next. To, že tady máte už nějaký vytvořený, ale já si to na svoje. Next.
Tak, a co bychom si tak mohli dát? Vlastně hrajete za Rogue Tradera, to je vlastně, no, ono je to komplikovanější, ale kdybych to dokázal říct, tak je to vlastně typ člověka, který vlastně je něco jako... Je to hlavně je to hlavně totiž člověk, který je jak to můžete vidět, je to noble člověk, který vlastně může mít vlastní obrovskou loď, ve který cestuje po vesmíru a jak už názvem říká, Rogue Trader je to obchodník. Je to obchodník, který má povolený vlastně obchodovat s různýma rasama a není to ukamenovaný, ukřižovaný nebo daný jako heretik. Protože Rogue Trader může. Neznám úplně podrobnosti, proč může, ale z nějaký důvodu prostě může a je to povolený. A hlavně Rogue Traderi jsou buď vážený v imperiálním lidském imperiálu, nebo jsou to zloději Roguny, který vlastně dělají bordel ve vesmíru. Jedno nebo druhý, každopádně nad váma už potom má moc Inquisitor. A s Inquisitorem si nechcete jít do křížku. Přemýšlím od toho ten portrétu. Buď tohle ten, nebo tohle, kde to bylo? Kde to byl portrét? Nebo tohle ten. Uvažuji mezi tímhletím a tímhletím. Zní vám to samozřejmě obličej. Já si asi možná vezmu tuhle tu mářenu. Ale každopádně jo, jsou tady fakt zajímavé obličeje. Pak jako neříkám nic, perfektně to krásně jste to udělali. Jako neříkám nic, fakt pěkný. Uvidíme. Stejně se to změním. Stejně se to změním, takže co? Tak se to podíváme. No, jdeme tomu. Já chci to vidět. Jdeme tomu. Jo. Upsík. Jsem asi trochu... No, to nevadí.
Tady máte možnost nějakých těch vlasů, no. Co dole máte barvy. Hm. Jako barvy vlasů, celkově vlasy zajímavý. Hm. Hm. Třeba, no. Hm. Můžu nechat takhle. Asi ničemu vadit nebude. Taky. Tady. Proč ne? Víte co? Proč ne? Tak, tady. No, to asi to úplně nebylo. Ale tak. Nic jiného to asi úplně jako není, co by to připomínalo. Hm. Dneska nějak bolí záda. Nevím proč. Hm. Ježiši. Challenges make the spoils that much sweeter. Send their souls to the void. Let the bodies pile.
keep my options open. Let the macro cannons sing. My tactics are flawless. I'll see you destroyed. We need to investigate. Ruinous favor prevails. Rend the flesh, shatter the spirit. Step by step I lead. The battleground beckons. No. Ty všechno tak jako koukám to vaši holčinu. Behold the wrath. Asi máme drano. Dále. Homeworld. Dobrá. Tady se začnou dělat jaká staty vlastně. Podle toho, tady můžete vidět ty světy. Deadworld, můžete tak krásně vidět. Co vlastně jsou za světy. Víte, že Deathwordy jsou vlastně jakoby něco jako, že to je destruktivní, agresivní vůči lidskému životu. Void, že jste born, že jste se jakoby narodili ve vesmíru, že jako vysloveně jste se jakoby naučili prostě žít ve vesmíru. Proto máte willpower větší než normálně a inteligenci, protože jste zvyklí v tom takhle pracovat, no. Tak já si jen čeknu, jestli je všechno OK. Vypadá to, že jo. Paráda. Hiveboard. Pokud to chápu, tak je to vlastně velkoměsto, kde vysloveně je to Hive. Můžete krásně přečíst. Když se přečtete, jak chcete. Dávám možnost všem. Se přečetli. Taky můžete krásně vidět Forgeward. Forgeward je vlastně, jak můžete si přečíst, planeta, ve které si můžete těžit. To chápu. Nebo že to tvoříte. No, prostě představte, že tvoříte prostě building. Factory, jak se chápu. Imperiální svět. Vlastně imperiální svět, jako každý prostě představí si prostě imperiální svět prostě. Je vlastně město hlavní, kde je prostě to ono. Pak je tady Fortress World. Fortress je vlastně, jdeme tomu, military vojenský prostě svět. Každý vlastně, každý citizen je voják, nebo respektive každý normální občan je vojákem vycvičeným. Takže jo. Dneska jak mojí záda, dámy a pánové. Záda. Nevím, proč je bude tak strašně záda. Já uvažil, co bych tak mohl mít, co bych si tak mohl vzít.
Jako moc vám to tady nedá na výběr jako extra, co si budem. Co si budem, moc vám to extra na výběr nedá. Já uvažuji o tom zrovna, to asi může být nejlepší možnost. Tady je dobrý to, že každá věc je tedy, pokud chcete něco zjistit, tak krásně to můžete jenom podržet myší a vám to krásně ukáže vlastně, co to znamená. Co to znamená, co to znamená a tak, takže ten svět vám to vlastně bude vysvětlat sám. Next. Astral Military Commander. Komisář. Crime Lord. Ministerium Princess. Novice Officer. Noble. Psycher. Já vám to extra nebudu vysvětlovat. To znamená warp, vám to krásně vysvětlí samo. Takže proto, kdo by chtěl vědět, co znamená warp ve Warhammeru, tady to krásně můžete vidět. Jak říkám, ta hra vám to bude de facto vysvětlat sama. Což si myslím, že pokud nikdo nezná Warhammer, že se říká chce to zkusit, chce si dát nějakou hru prostě a chce prostě pochopit, o čem to tady vlastně se jedná, tahle hra je pro vás nejlepší možnost, co si můžete vybrat, opravdu. Tady ta hra vám bude vysloveně ten set vysvětlovat sám. A to je to nejlepší, co může být. To je to úžasná věc, že ta hra vám bude to vysvětlovat sama. Nemusíte tomu nic, fakt nic extra chápat. Ta hra vás vlastně s tím okamžitě prostě nějakým způsobem seznámí. A Psycher je vlastně něco jako mák, který vlastně díky tomu warpu využívá svoji věc, svoji magii nebo magii schopnosti. Má to nevýhody, má to kurvní nevýhody, hodně velký, ale hej, je to zajímavá věc. Pak samozřejmě Astra Miltarus, to jsou vojáci, který chcípej po milionech, takže Officer. Pak tady máte k tomu Crime Lorda. Já si myslím, že jako ta hra tam má vysvětlit sama sebe. Já si možná myslím, že po toho... Já se asi použiju toho Crime Lorda, je takový zajímavější. Weapon skill, perception, awareness, logic, perception. Já si myslím, že to asi nejlepší jako věc, můžete asi možná, za mě asi možnost dobrá.
Next. Logic. Apes of Brilliance. You manage a corrupt, jasný. Boty jsou corrupting, tak můžete corruptnout sami sebe a je to jako dosti neslušná věc. You stripped, essentially cardinal. Jo, illustration of glory. Bude to vlastně Lore Imperium. A Logic, jasně no. Feet of the Greatness, jasně no. Já si možná vezmu... Asi to Illustration of Glory. Co máme dalšího? Darkness Hour. Jo. Tady vám to něco prostě vezme. No. Dobrý, já si dám tohleto, no, co si dá dělat, tak si to potom nějakým způsobem, asi potom to, no. Možná to persuasion. Hmm. Hmm. Asi dám tohle, no. Architects. Mhm. To je vlastně co budete, že jo? Officer, warrior, operative, soldier, balde, dancer. Mhm. Já si mám to operating. Asi mám tohohle nespíš. Bude to asi lepší, protože pak tako, No já si myslím, že to asi možná bude lepší. Jdeme dále. Tak, co to máme? Síla. Zvětšíme. Toughness. Asi zvětšíme taky. Fellowship. Zvětšíme.
Myslím si, že se vyplatí ta logika teďko, protože tady budete potřeba hodně vědět o těch věcích, no. Těch lore a tak. Ono se to potom během toho se dá potom, když si budete dělat ten level up, tak si během toho můžete potom ještě další dávat. To je jako asi nejprve to nejhorší, jako to se může dát. Ještě mi ještě jednou willpower. No, já jsem měl na to willpower. Možná radši, jo, ať. Jako je to věc rozsáhlá prostě hra. Dobrý, já jsem asi spokojený s tím, co mám. To jsou naše, prosím pánové, lodě. Třeba já se vezmu tohle. Uvidím, jak mi to půjde. Doufám, že to nebudu litovat. Ale vypadá to jako dost dobrá loď. Co pak tady máme? Regina. Dobrá, Regi. Peš, Regina. Od teďko, od nynějšího dne si Regina. Regia. Regi. Dobrá, Regi. Tak si do toho pustíme, Regi, ne? Nemyslíš? Je na to, holka. Ty a já a ten skurvený svět. Je na to. Jdeme na to. Se odmlčíme. An excellent place for contemplation. One has the best view of the cathedral from here. Mesmerizing, wouldn't you say? An impeccable manifestation of the God Emperor's sublimity. Jak můžete vidět, teďka tak na začátku máme možnosti mluvení, nebo respektive máme možnosti něco říkat, nebo respektive ještě líp možnosti vybírat si dialogy. A tady byste viděli
jestli může přečíst, kdybyste chtěli vědět, kdo přesně je Emperor nebo císař. Císař je nynější bůh 41. milénia. A nyní sedí na zlatém trůnu Terra. Svatá Terra je druhý název pro planetu Zemi. Tento svět je alternativní vesmír našeho světa, protože je normálně klasický Mars, všechno možné. Je to prostě náš svět ve 41. milénium. A toto je náš Emperor of the Mankind. Tady si můžete vidět nějaké věci, pokud chcete něco vidět si, Emperor, Tarot. Je toho tu dost. Tohle je Terra, to Terra. Jak říkám, je to tady Pokokot. Tady vidíte krásně Mars, rudá planeta, je vlastně pod vedením Adeptusy Mechanicus. Jsou to vlastně lidé, co jsou víceméně stroje. A můžete krásně vidět, že jsou to vysloveně, že Omnisaia je bůh, nebo bylo to jako boha of Machine God. Jak to je krásně můžete vidět. Navigátor je člověk, který vlastně pomáhá skrz warp vás navigovat. Warp jako takovej je prostě dimension packet, který vás něco jako pro něho ve Star Wars, když máte jak cestujete rychlým způsobem, že jo? Fast traveling. Toto je taky fast traveling, jenom je to dosti nebezpečná věc, kvůli tomu, že tam jsou démoni a takovéhle věci. A jak říkám, je toho tu Golden Throne of Terra. Tady to taky přečíst, co znamená Golden Throne of Terra. Co to znamená? Tady vlastně máte veškeré postavení, které tady vlastně můžete mít. Adepta Sororitas. Je to vlastně, jako říkají se jim sestry války. Bych vám třeba dokázal podívat se. Nevím, co jde vidět pořádně, já se potřebuji podívat, jestli to jde vidět. Já si koupil ten komiks. Sestry bitvy a to jsou vlastně ty Adepta Sororitas. Takže tak nějak, no. Abyste tak nějak měli určitou představu o tom, jak to vypadá. Adeptus Administratus je, dejme tomu, asi bych řekl administrátor jako takovej. Control millions of human worlds, jasně. Je to takový, asi popisují prostě planety, galaxie a tak. Astartes jako takový jsou space barňáci, vylepšení těžkooděnci, co jako zabíjejí ty xenosy, ty jo. A v tom světě Imperium zabíjí, mají Imperium je rasistická proti jak to říct, nesnášejí Xenos, nebo respektive mimozemšťany. A jejich kultura je tak, že prostě Imperium vyvraždí mimozemšťany. Prostě heretiky, co prostě vole si myslejí, jsou lepší jako Eldar.
Eldaři jsou vesmírní elfové. Tak, Adeptus a Starter Telepathic, to jsou vlastně psycheři bitevní, kde vlastně bojují. Psycheři, jak jsem říkal, jsou jako mágové, jenom využívají z warpu prostě ty schopnosti, které potom ničí mysl. Adeptus Mechanicus jsou knězi Marsu, respektive technopriest, technologický knězi, co vlastně se modlí k Omnisciovi, bohu toho, Machine God. A vlastně stroje jako takový v tomto světě jsou živí. Mají Omniscie, boha, který tomu velí. Adeptus Ministratus chcete mi dokážu sami. Dobroš. Tak, jdu pokračuje dále. That is the purpose of all temples to the God Emperor, to inspire awe and reverence. For it is the duty of his servants to persevere in their tireless service until they are presented with the chance to give their very life for the master of humanity. No, tak to je na prd, hádám. Jdeme tomu, no. Ty vole, já se nevidím do super tady nic, ty vole, tak to si tady člověk nevybere, ty vole. To si tu jako člověk moc nevybere. No, jakože vůbec nevybere. Víte, kde webkamery, to je o zabití. Těžce o zabití. Co vám budu povídat? Je to těžce na píču. Ty webkamery. Těžce na píču. Allow me to introduce myself. Conrad Voigtveer, Master of Whispers, in the employ of Her Ladyship Rogue Trader Theodora von Valencias. At your service. I haven't had the pleasure of speaking with you in person before. Regina Stubbs. Mé jméno je dobře známé. Circles, jasný, no. Ne. Tak proč ne? My regards. Naturally, the infamy of your achievements in the shadows of an entire sector is not unknown to me. Your enterprising spirit and, if you excuse my bluntness, refusal to die are qualities worth saluting. It is as if you were carried here on the wings of destiny itself. I will be frank with you. You may forget your past titles, no matter who gave them to you, or what their origins are. From the moment you and the other candidate were brought aboard this void ship, your fate changed. You now serve Lord Captain Theodora von Valencias, and carry the burden of an heir of this house. Henceforth, you share your dynastic name with Her Ladyship. Bear it with honor.
so that you may fulfill your blood duty. Whatever obligations you had before, they are henceforth null and void. By order of the Lord Captain, you have been requisitioned to serve the rogue trader, indeed blessed by the God Emperor. Emperor! Your former position may have been different from conventional service as part of one of the institutions of the Imperium, but from now on, a different fate awaits you. One chosen for you by the Lord Captain. I advise you to come to terms with this reality as quickly as possible. Such are the traditions of the Imperium. Lord Captain is the title that was established in the annals of the Lex Imperialis at the time when the first rogue traders entered the Gold Emperor's service, and therefore, it is sacrosanct. To put it plainly, I am the head of the network of spies and informers who serve the interests of House von Valencius. I uncover weak links both among Lady Theodora's retinue and in the ranks of her rivals. I eliminate our vulnerabilities and exploit those of others. A proč mi to říkáš? Nemá to být secret? I would rather not discuss the Lord Captain behind her back, especially not on board her ship. No one knows better than I that whispers are wont to attract particularly close attention. Suffice it to say that her ladyship is the bearer of the sacred warrant of trade and a woman of immense power and entitlement. However privileged your position may be, I ask that you do not incur her anger by being disrespectful or obtuse. Lady Theodora despises both qualities. There is, and you will meet him soon enough. But of course, I have come to invite you to a meeting with Lady Theodora. I imagine you have many questions for your patroness, and I'm sure she has just as many questions for you. The Lord Captain and Master Edelthrad von Valencius are conversing on the observation platform. Let us join them there. Dobrá, já si zapnu ovladač. Teda musel bych chodit najít, že jo? There will be no peace in my wake. Oh.
Tohle z toho, v tom červeném plášti je Tech Priest. What lies beyond? Tohle je prosím Tech Priest. One of the Fon Valencia's trophy rooms. Perhaps you would like to take a look around after your audience with the Lord Captain. Tak se uvidí. What's happening? Trvat. Run! The servitors have gone berserk! Servitoři jsou lidský mašiny. Jsou to vlastně heretici. Into the fray? We charge. Servitoři jsou lidé, co byli, jak to říct, nedá to říct jako popravili, spíš, no, de facto, ano, popravili. Jsou to vlastně lidské bytosti, co byly šoupnutý do toho, nebo co byly pozděný na nemyslící roboty, které prostě jenom pomáhají, ale stále fungují vysloveně na tom, že jsou furt živí. Takže to je jako dosti nepříjemný osud ve Warhammeru. Let's see. A genius at work. Jo, teď si jsem úplně jistý, čím se teďka přesně přeskakovalo. Jo, takhle. Jo, dobrý.
Not bad. Oh, a wicked thought. Let's see. Ty ale jste tak strašně na hovno. Step by step I lead. Fate claims! Another one. What suspiciously poor timing for such an accident. Servitors malfunction on the officer's deck at exactly the same moment when the rogue trader and her heirs are gathered here. I have blocked all passages between the upper and lower sectors of the residential decks. If this is a deliberate attack, it should stop the culprits from advancing their plan. Teďka smíte vidět, co je vlastně Rogue Trader. Tady vám to tak nějak vysvětlej. I'm afraid I must remain here. For Lady Theodora's safety, I have to oversee the execution of these orders personally. I hope you will have no difficulty reaching the observation platform on your own. It is just at the end of this corridor. Dobrá, tak díky. Tohle je můj starý save. Když jsem to tady hrával. Byl jsem už docela daleko, no, co si budem. Teda, si myslím, že jsem daleko. Curiosity sings in my veins. To je asi nebude už nic zajímavého. One step at a time, amidst the madness. Jdeme dále.
that is simply irrational, Lady Theodora. Assimilation into the trade structure would be political and economic suicide. Practically an admission of heresy. Then suggest an alternative that will satisfy me. I have described the situation. No worse than my seneschal could have done. Make a decision. What will you do with Ion 6, Edelthrad? While you are considering your answer, Edelthrad, I wish to speak with someone else. Perhaps I shall hear something more interesting than incoherent mumbling. Approach. What is this? Is this someone from your retinue, Theodora? Do you permit your people to interrupt your conversations in such a fashion? Já jsem to domlčel. Mně nemůžeš říkat, kámo. I give that permission to those with something of substance to say. Let us see if it was worth it. This is the second candidate for the title of my successor. Step forward. Consider this hypothetical situation. Ion 6. A new world on the fringes of the Coronis expanse. High seismic activity, regular magma eruptions, metamorphic rock deposits, prospects for large-scale mining. The world is populated by natives who worship some heretical underworld spirits that protect those who offer them sacrifices. Flights of fancy, you might say, but attempts to install ore extractors have failed for the second time. The mining crews sent to the planet's surface simply vanished overnight. My question to you is, what would you do with this poisoned treasure? Reasonable and prudent. However, chasing after ethereal creatures may prove a rather long and fruitless endeavor. Apart from Xenos, an untrodden planet might be teeming with myriad horrors that are far more dangerous and difficult to eradicate. I suspect that you are simply unaware of their existence. Lepší, když tohle, no. To je něco, co aspoň něco, no. Even among his flock, not all are of a piece. I suggest you familiarize yourself with that fact before you are sorely. Edelthrad, I believe I gave you an assignment on this ship. Explain to me then why my senior congregator is still dawdling about the officer's deck, instead of proceeding to the middle decks to commence the inspection of the compartments in his purview. OK. I beg your forgiveness, Lady Theodora. Your presence has such a profound effect on me that I well forgot the time. So, why are you here? You have seeded the opening that was offered to you in a woeful display of meekness. Admittedly, this tendency is equally strong in all who toil in the Emperor's service. Immutable hierarchy, absolute obedience, lick-spittlery, compulsion to please. I value none of these things. From the moment my envoys came for you, the terms of your existence changed. My name is Theodora von Valancius Massimo of Scaris. I am a rogue trader in the service of the God Emperor of humanity, and my rights and freedoms are vindicated by a most sacred relic. The warrant of trade, kept aboard this very vessel. Mine is the honor to venture into the darkness, beyond the Imperium, and carry humanity's light where powers wicked and heretical reign, and bow death and ruin to us all. To zvědavej. It is
my decision alone to determine the fate of whatever I find past the bounds of the explored void. Every world I discover, along with all there is to find thereon. Já jsem zkušen pro pití. Riches and mysteries is mine by right. I command millions of lives, rule over numerous planets, and possess fortunes that no planetary governor or commander could dream of amassing. And you are one of those with Fon Valancius blood in their veins and a rightful claim to this inheritance when the hour comes. Cozy, cozy. Cozy, cozy. Perhaps. Yesterday you were just another servant of the Imperium, one of the faceless multitudes. Today, visitors in the Fon Valancius colors come to you without any explanation and escort you to a vessel that departs for the far-off Coronis expanse. But such is the nature of my position. My claim on you is sacred and non-negotiable. I require all those who possess even a drop of the Fon Valancius blood, no matter who they may be. Blood right alone is not enough to earn the high honor of becoming the bearer of a warrant of trade. Nonetheless, your abilities and talents may yet prove useful. If not for the role of Lord Captain, then for that of their closest ally. Alas, even those responsibilities can at times be too challenging for those who share your blood. Kunrad Voitvir served me for many years before he made his mistake. His kinship to me is most distant, as is yours. Nonetheless, he does bear the name Fon Valancius, even if he avoids using it publicly and, as such, strictly speaking, can be considered my heir. That door, however, is closed to him. Voitvir's performance in his current role is satisfactory. Or it used to be, at least. Naturally, some have yet to arrive on board, but you have had the pleasure of meeting one of them. Edelthrad may be somewhat disconcerted by the scale of the responsibilities that may potentially fall upon his shoulders. However, I have a good feeling about him as a candidate. Impatience. I am rather fond of impatient people. They are not as quick to resign themselves to circumstance and more eager to show initiative. Even if I do choose Edelthrad as my successor, I will still require loyal advisors. The skills and knowledge you acquired in your former life may prove invaluable here, in the Coronis expanse. One
could not in good faith describe your background as one of exemplary service to the Imperium. However, I am intrigued by you and your past. To have survived and prospered between the letters of the law is a rare achievement among those in our circle. You are skilled in the art of taking risks and cutting corners. Trust me when I say that you will have sufficient opportunity to apply this talent for the good of the house. Moreover, even changing your family name will not rid you of the fame you previously garnered. I hope it will also help you bring glory to the Von Valancius dynasty, to which you now belong. I have some time before the navigator gives the signal to initiate the void ship's translation out of the warp, and my presence is required on the bridge. Sometimes I forget that people without direct access to a ship's bridge may not know the first thing about how a void ship travels between the stars. Vessels such as this one are capable of leaving real space and traversing into the warp, an otherworldly dimension of cruel and unthinkable forces. By entering it under the protection of the Gellerfield, we shorten the route to our destination, crossing distances that would require hundreds of years in a matter of weeks instead, sometimes in days or even hours. That is how humanity spread across the galaxy. That is how we were able to build the Imperium, which spans millions of stars. Is that so? Perhaps the technomats were careless during maintenance. Or it could be the warp playing tricks on us in spite of the Gellerfield. Or perhaps there is something to all the stories about the ship being possessed after all. Lady Theodora, for the God Emperor's sake, surely you do not intend to start repeating idle rumors spread about by uneducated riffraff. Enough, Abelard. Such hearsay amuses me. Idira eagerly retells me everything she learns from the whispers of her unseen advisors. This ship is thousands of years old. It has enough hidden nooks, malfunctioning cogitators, and unused compartments to make ignorant folk speak of specters dwelling inside the bulkheads and plotting against those who yet live. Observe, learn, absorb. It will take time for you to find your bearings aboard this vessel and in your new position. Eventually, I will find a post that suits you as I did for Edelthrad. Until that time comes, consider yourself my aide. The Rykad system, the domain of rogue trader Winterscale, one of my peers, and rivals. Besides me, 2 other rogue traders exist in the Coronis Expanse, and each of them possesses resources comparable to mine. Perhaps you will one day assist House Von Valancius in surpassing both of them in affluence and splendor. I set the course for Rykad on the demand for a very specific reason. Perhaps I shall yet apprise you of the purpose for this voyage, but now is not the time. You can start by not asking questions of this sort. I have no need for sycophants. I will draw my conclusions when an opportunity to prove yourself arises. As for when you will be granted that opportunity, only the God Emperor knows. In that case, I shall head to...
disturbances reported on the adjacent decks. Seneschal, if the need arises, protect the new blood. It is possible that the chance to prove your worth may present itself sooner than you may have anticipated. Uh-oh. To se hodně posralo. Oh, you poor souls! Oh, sugar. One fewer target. Reduced to dust. Weapon at the ready. Die! OK. I serve the ruinous powers! I've suffered worse. Dobráš. První dole. Oh, a genius at work! Out of my way! Bring ruin. My ears are ringing. I took care of this one. One fewer target. Death to the heretic! Chaos guides me! Oh, sugar. Let's see. Nie. Tried and tested tactics are the best ones. Easy enough. Mort, take a team with you and clear a path to the transport line. Do not let a single whoreson survive. Didn't bat an eye when that scum burst onto the deck, huh? Not bad. I have seen many an officer who panicked at the sight of combat on the upper decks. The false sense of security offered by their position makes them that much more vulnerable to the harsh realities of warp travel. From what we have seen, I can speculate that we are dealing with some variety of madness induced by warp travel. Such episodes are not uncommon among voidsmen who have found themselves outside the boundaries of real space, though such episodes seldom spill onto other decks.
Oh, the casters are not working, or have been sabotaged. Either the warp is toying with us, or someone went to great lengths to cut the ship's communications. I will need a direct channel to the engine seer prime before I can get a sense of what we are up against. Yeah. Whatever it may be, keep your weapons at the ready. I imagine it will be some time before we no longer need them. Trust me, this is hardly surprising for a crew of thousands. The lower decks are a fertile environment for discontent and heresy, no matter how one tries to incinerate any seed before it can take root. All it takes is a hint of warp influence to cloud the minds of normally obedient cattle. Sporadic riots on the lower decks never reach these compartments. No, the tumults of the rabble are always contained within their own territory. This is too well organized. It is spreading too rapidly. Mort has gone on ahead to clear a path for us. If you want to make yourself useful, go after him and see if the Arch-Militant requires aid. And be quick about it. Jo, jako pošírat se rachejtle, tyva, to jako úplně nemusím vůbec. I am the rogue threat. Byla trefa. Adeptus Militarius. Thank Providence you are alive and well. Always on time, eh, Coonrad? The moment we finish chasing the riffraff around the deck, you show up. Always just after the fighting's done. You could set your chrono by it. Yeah. Mort, hold yourself together. What, did the Lord Captain send you to chivvy us along? We're all done here. I'll report right away. Master of Whispers, what is happening on my ship? The Voxnet is silent. The Voxmaster is not responding. Armed assailants have stormed the officer's deck, and my arch-militant just destroyed several more heretics on the way here. Is this a severe case of warp madness? Have some of my crew lost their minds and forgotten who they are and whom they serve? Report! I have not yet received word from the Engineerium regarding any Gellerfield failures, but communications were already unstable half an hour ago, and now they have ceased altogether. Whatever the cause may be, the consequences are spreading fast. I am receiving scattered reports from the middle decks, and the only voxcasts from the lower bays are one-way heretical gibberish. That the madmen have already reached the officer's deck suggests that this outrage was planned in advance. Perhaps this is an organized mutiny. Lunatics, fools, heretics.
This ship houses thousands upon thousands of people. Pernicious thoughts and warp-induced delusions could have tainted any one of them. It is a difficult notion to accept, but such risks are inescapable. Jak strašně vydýchaný vzduch. Bude tady ústně jak kokot, ty vole. First, we have to confirm that the bridge and the navigator's sanctum are secure. And I have the means to do both things at once. Edelthrad, where is he? I must know if he is unharmed. A psyker aboard a ship that is potentially being assailed by the warp could pose a greater threat to himself and others than a whole army of madmen with improvised weapons. Yeah. I tried to locate him, but the last thing known about his movements is that he arrived on transitional deck 18. Blast it! Master of Whispers, find Edelthrad immediately. Seneschal, locate Tlas and the Sister of Battle. Both are to remain at my side. Arch-militant, with me. I must go to my study. And it appears we might encounter heretics along the way. If I may, Lord Captain, Transitional Deck 18 is at the heart of the disturbance, and if our goal is to bring Edelthrad back, I could use some support. After all, I'm not as adept at directly confronting enemies of the House as the esteemed Arch-militant, and taking into consideration Edelthrad's psychic powers. Then it's settled. Find Edelthrad and bring him here. In whatever state you find him. This elevator leads to restricted compartments such as my personal chambers and the bridge. Do not let me down. I require you both. Do you understand? Not everything in your power. You will do as I say. I'll have your heads if you fail. Is that clear? Then move out. Mort, come. Are you ready to head to 18? It is a long walk, and you do not even have proper gear. Of course you will. Lady Theodora would never have someone she couldn't rely on as one of her heirs. But that is no longer relevant. Je sviňák. Au, ty svině, co mě kopeš? Careful, careful. Be gentle with our guest. She has an important mission to complete during our visit to the Warren Chamber, and for that, I need her breathing. Oh, you are back with us, I see. Delightful. How perceptive of you. I'll help you with the next insight. I need you here for your blood. You have the option to share it voluntarily, or I will
it out of you myself. We are in the anteroom of the Warren Chamber, this void ship's most hallowed vault. There, beyond those gates, lies the relic that gives Theodora all of her power. The sacred Warrant of Trade. Only one obstacle remains on my path to obtaining it. The gates of the chamber are guarded by the Sentinel. An ancient device that will only open the door to a true heir of the dynasty. I expected to do this part myself, but never mind. You will offer your blood to the Sentinel. On the contrary, the Warp's blessing has raised me too much above your kind, Fon Valencius. The Sentinel refused to submit to me. But you can help. After all, isn't that what family is for? Wretched. What do you know about wretchedness? Theodora's cur. Are you hoping to buy a grain of her indulgence with your blind loyalty? Oh, I know this delusion. But thank the gods it no longer has power over me. Humanity can rot. I no longer serve mortal kind. Once my work is done, I'll make that pompous wench, Fon Valencius, watch as I sacrifice her entire dynasty and commit their fate to the gods. And you will be the instrument by which I will accomplish this righteous act. Fuck you. High levels of caustic humus. The subject is in a state of heightened stress. Do you require assistance? Request accepted. Initiating defense protocol. There is still another way. Patience? My nerves are frayed. Escort the child of the house to safety. Voxcast frequencies disrupted. Initiating setup. Establishing connection.
Communication protocols breached. Signal latency assessment unavailable. Unable to establish two-way connect. Distance from the current location to the nearest arsenal. Initiating situational calculations. Temporary obnubilation following acute stress. Mobile unit of the Warren Sentinel standing by. Mobile unit of the Warren Sentinel, designed as a personal escort of the child of the house and a means of communicating with the rogue trader's subjects. Mobile unit standing by. Middle and upper decks. There will be no peace in my wake. Mistress? What? Whatever are you doing in the Warren Chamber? How did you... Throne preserve me! What is the meaning of this? What? Oh, holy God, Emperor. I presume he is the one responsible for the mutiny. And, Mistress, I wish to remind you that you are to refer to the Lord Captain as Lady Theodora. Saints' blood! And it is small wonder that the heretics are so well organized. I thought his order to seal the passages between decks was his attempt to stop the attackers from spreading to other levels. But now I see the real reason. It was to stop the enforcers from intervening. At least you are alive and now safe, Mistress. Yeah. Alas, I doubt we can afford to look for a compartment to sit out this disaster. You're in a bad way. I can treat your wounds. I have a Medicaid kit with me. And for the love of the throne, now is not a good time to be walking around the decks without means of self-defense. Here. They will see. Oh yes, they all will see. The stars are my canvas, and anarchy is my brush. I have a... Look no further. Let's patch you up. Oh, take my trans... That is a noticeable improvement. Now you're prepared for the trials ahead. The lower decks are teeming with heretics instigating the rabble to revolt.
But that is the least of our problems. The ship's enforcers are rounding up the scoundrels and suppressing the resistance. The situation on the middle decks is much worse, although strike teams have already been dispatched there. But that is not the worst of it all. All these jolts and shaking are most alarming. These are signs that the navigator and the master helmsman are having difficulty translating the ship out of the warp and into real space. I fear that they may have already lost control. We must reach the navigator's sanctum and get a handle on the situation. If we can manage that, some aboard this vessel may yet survive. You sent me a Vox message. Specifically, a Vox cast on the officer's frequency, which I had the good fortune to receive. You mean to say you did no such thing? During warp transit, the sanctum is closed to all who are not involved in traversing the Empyrean. And for good reason. For the navigator to open their third eye and perceive the way, the sanctum must be bathed in the energies of the immaterium. Only a navigator can withstand such an ordeal. For the rest of us, any contact with the warp is fraught with perils such as loss of sanity, spontaneous mutations, and death. I am no helmsman. Oh, God Emperor preserve me, navigator. However, I have spent my entire life aboard void ships equipped with warp drives, and I know that portents such as these do not bode well. It could be that the Gellerfield has faltered. Perhaps the navigator was struck down by warp corruption and is fighting for the last shreds of his humanity as we speak. If we get thrown off course, we will be forever lost in the warp. Naturally, we would likely not have long to live in that scenario. But I will not resign myself to such an outcome just yet. Come. The Lord Captain is calling. Oh shit. Power before the mind unhinged. Your Emperor won't save you! Death to the weak! Such is the will of chaos. Schemes within schemes. Death to non-believers! Ah! Chaos guides me! Just a minor setback. I serve the ruinous powers! See my great works, masters! It will be done. Reduced to dust.
Someone else can do this. Out of my way! Pain and duty go hand in hand. A genius at work. Brace yourself, Abelard. Chaos guides me! Ah! One to a target. Double hit. Death to the weak! Predictable downfall. Oh, what lies beyond? Hmm. In this tapestry of a world, I am the rogue thread. Hmm. Dobrá, zbytek asi nechám už na příště. Dneska jsem nějaký ty vole úplně nějaký divný, mrtvej, ty vole, nevím proč. Asi jak jsem byl z práci, to je jedno. A každopádně tohle je tím začátek Warhammeru. Určitě budu v tom pokračovat, zítra si možná že zahraji nějakou část. Tady ta hra jako není vůbec špatná, jako je dobrá, ona je fakt dobrá, ta hra vám vysloveně krásně všechno do toho vysvětlí. Dobroš. Já jsem rád, že jste si dělali čas, aspoň chviličku na mě. A nevadí, no, tak příště zahrajeme díl, protože dneska jsem fakt nějaký úplně... No, koukám, že mi to vyplejuje, no to nevadí. Nevadí, tak příště zatím. Čau, čau.